Ahoj, jsem Honza Škrášek a chtěl bych vám sdělit trochu svého nadšení z AWS .NET. Nejsem rozhodně žádný odborník na AWS, ale myslím si, že to, co vám budu chtít předat, snad dokážu. Bude to takový přehled AWS PHP. S tím netem to jako má hodně společného, protože je to všechno webová aplikace, to znamená, ty požadavky jsou celkem podobné. AWS je strašně komplexní. AWS má tolik desítky až někdy občas stovek služeb, že se tak jako noří pořád, že si myslím, že málo kdo bude úplně vždycky znát úplně všechno, jak všude funguje a k čemu slouží. Už když se přihlásíte, tak tam na vás vyplivne obrovská stránka služeb, to si za chvíli podívám. Ale naštěstí AWS není takové, že by tam byla nějaká vysoká vstupní bariéra. Vy přijdete, zadáte svou kreditku a v podstatě do půl hodiny si tak, ano, na kreditce musíte možná podporovat platby přes internet a takové věci, ale vy si do půl hodiny můžete spustit nějakou instanci, která je docela dost nabušená, která to dost umí. Kdybyste to objednávali nějakého normálního providera, tak čekáte na komponenty, než vám občas přijdou, když máte speciální požadavky a tak. Co je ještě taková bariéra, je taky ten WTF naming. Jo? Oni prostě všemu dávají zkratky a všechny ty zkratky ještě využívají stejné slova v sobě, takže potom se setkáte s SSS, SES, SQS a tak podobně. A když jste úplně ten začátečník, co to nikdy moc neslyšel, tak se toho můžete leknout. Není se čeho bát, když to rozkodujete, tak za chvíli to pomalu začne dávat smysl. Bohužel, ale až za chvíli. Musíte nejdřív ze všeho odstranit slova simple, ty jsou vám úplně k ničemu. Pokud vám k ničemu úplně slova service, a ještě taky zapomeňte, že Elastic má něco společného s Elasticsearchem. Jo? Elastic je prostě jenom Elastic. A kdyby ty služby pojmenovaly jako storage, email, computer, database, tak už se možná začínáme docela chytat. Tak my se k těm službám ještě dostaneme, k některým víc, některým méně. To je ta úvodní stránka, co na vás vykoukne, když se tam zaregistrujete, když říká, a co teď jako s tím mám dělat, jo? Kde je normální FTP, že jo? To je to, co známe, nebo SFTP, když je to lepší. Tak trochu si to projdeme, ty služby jednotlivý. To, co vás zajímá, prostě EC2, to je váš server, váš virtuální server, je to teda ten Elastic Compute Cloud, což to C, dvakrát zkrátíme na tu dvojku, to je cool, můžeme to líp googlit, jo, než virtual server Amazon, to už taky ne. Jo, by the way, ještě to AWS, jo, to je Amazon Web Services, taky je lepší jako na googlení než Amazon, najde vám to e-shop, že jo. Tak, EC2 je teda to hlavní, co vás zajímá, a v podstatě, když máte EC2, tak potom tady máte takové jako tabulky, kolik serverů vám běží a v jakým jsou stavu, si to uděláte, dáte si tam launch instance, vyberete si nějaký jako image, ze kterých chcete jako bootovat, buď použijete nějaký předefinovaný nebo nějaký od community, nebo si vytvoříte vlastní, všechno na vás, můžete i Windowsy a vyberete ta, kolik z té kreditky chcete strhávat potom, to je podle toho, jak je ten server výkonný. Těch typů instancí je docela hodně a vybrat správně v podstatě taky relativně složitý. Proč? Protože jich je fakt jako hodně. Tady není vidět ten scroll bar, ale je jich hodně. Tady jsou nějaký základní typy, ty přehledy těch instancí, kterých se jakoby liší tím počátečním písmenem, tím T-čkem, M-kem, C, R, G, I. A to číslo zatím, to v podstatě buď značí nějakou generaci, to znamená, že když oni prostě potom udělali nový konfigurace s lepšíma ramkama, ale v uvozovkách za stejný peníz, tak je pojmenovali nějakým novým číslem. Občas ovšem to číslo taky značí prostě trošku jiný ten stack, to znamená třeba u toho C-čka je normálně, můžete si stále objednávat C3-kový instance, ty jsou tam myslím liší zrovna typem disku. Credit in general purpose výpočty RAM, to je prostě pro co to chcete používat. Většina je snad jasná, vysvětlím ty kredity, to je taková jako samoškálovací trošku věc, vy si vezmete stroj, a on má nějaký výkon. A když ten stroj používáte v CPUčko toho stroje na méně než určitou hranici procent, tak vám nějaké kreditky nabývají. A když používáte víc za tu hranici, tak vám ty kreditky ubývají. A když jste na nule, tak vás ta EC2 nebo to AWS nepustí víc než tu hranici těch procent. To znamená, to je takový automatický škálování. Bohužel, ty kredity si tam nemůžete koupit. Ty se vám tam vyrobí jen tím, že prostě jede na nižší výkon nebo na nižší zátěž. Což prakticky v noci jede, to znamená, občas se vám ty kredity vždycky jako dobuildujou, jo. Ale
když vám dojdou úplně a prostě potřebujete nutně v tu chvíli škálovat, tak ho musíte killnout, nastartovat další dva nový servery, nebo prostě nastartovat výkonnější servery. To jsou ty instance, ty mají vždycky nějaký konfigurace, už nějaký virtuální počet těch CPU, to T2 Nano, to je v podstatě teď úplně nejnovější instance, asi před dvěma měsíci myslím, že ještě jako udělat ještě jednu nižší, ještě s nižším výkonem, než měli předtím, tam má jen jedno CPU, půl giga RAM. C3 Large, to třeba jsem tady dal na ukázku, to je nějaká prostřední, to používáme my na nějaký API. D2 to jsou na prostě obrovský zápisy dat na disk, jo, takže ty mají 244 GB RAM a máte tam 48 tera harddisku, jo, normální. No. Tak i to si můžete koupit, no, představte, že si to objednáváte někde, tak čekáte nevím jak dlouho, jo, a jestli to dopadne. Takže máme EC2 a už tam můžeme nahrnout všechno, co známe, že jo, PHP, Nginx, MySQL, RabbitMQ taky používáme, Redis Memcache a jsme hotoví, vezmeme si nějakou střední konfiguraci, to MH General Purpose, to znamená, tam budeme nějaký 8 CPU, 32 GB RAM, s tím si i stačí, mávka běží. Mávka běží do té doby, dokud běží ten server, a když spadne ten server, tak budeme muset všechno konfigurovat znovu, nebo když se nám rozbije nějaký disk, že jo, třeba. Protože musíme konfigurovat znovu a hlavně nezískáme tu přidanou hodnotu toho cloudu, proč jsme sem šli. Co s tím? Využijeme to, co nám poskytuje Amazon, že jo, nebo AWS, nějaký služby konkrétní, přesuneme do jejich prostě services. MySQL, oni tomu říkají RDS, to je Relation Database Service, SQS je Simple Queue Service, jo, zase ty zkratky. A Redis i Memcache jsou obě schovaný pod názvem Elastic Cache. Nečekal bych to pod Elastic, ale tak je to tam. Jo? Tím si uvolníme samozřejmě to EC2, už nepotřebujeme tak velký výkony. Nicméně samozřejmě budeme muset se potýkat s dalšíma službama. Než se k ním dostanu, ještě takový přehled těch, co jsou to regiony a zóny, proč je potřebujeme, nebo proč bych je měl brát v potaz, protože právě když jsem v cloudu a chci nějak škálovat, a chci třeba škálovat kvůli tomu, že mám zahraniční trafik a tak podobně, tak mě docela záleží na tom, kde co mám umístěný. AWS nabízí prostě oddělený datacentra, to je tady ten seznam, co vidíte, po celém světě samozřejmě staví nový, myslím, že teď v Londýně se má, nebo někde u Londýna, nebo v Anglii se má někde otvírat další datacentrum. A to jsou absolutně oddělený datacentra, kde si v podstatě můžete ty služby naklikat, že chcete mít tam. Takže my třeba ve firmě máme většinu v Irsku. Ty datacentra jsou oddělený, to znamená, ve chvíli, když si mezi nimi chcete něco posílat, tak je vaším jako úkolem, abyste si ten přenos zabezpečili. Když se lže jedno datacentrum, druhý to absolutně neovlivní. V rámci těch datacenter jsou availability zóny, které by právě měly udělat ještě takovou další jakoby škálovací vrstvu nebo bezpečnostní vrstvu a to oddělit vám ty servery v rámci toho jednoho regionu. To znamená, když se lže jedna availability zóna, ale vy tam máte tři servery a každý ještě v jiné zóně, tak vám to pořád pojede dál. Nicméně v rámci jednoho regionu už si můžete toho mnohem líp zabezpečovat a vytvářet nějaký private cloudy a podobně. Důležitá věc, ceny jsou rozdílné v jiných regionech. To znamená, občas to může hrát docela zásadní význam, kde si co naklikáte. Tak. Ty regiony si vybíráte hned nahoře v administraci, to znamená, je to první jeden výběr, to znamená ten seznam serverů, co jsem ukazoval před chvílou, vždycky platí jenom pro tu jednu konkrétní v tu chvíli vybranou destinaci pro ten jeden region. Tak, vrátíme se zpět k té RDS, takže už víte, že ty availability zóny jsou nějaké rozdělení v rámci toho jednoho regionu. A Amazon poskytuje jako ty relační databáze tady těch 6 databází, to znamená opět zase máte i Windows řešení. Amazon Aurora je nějaká speciální verze MySQL, respektive verze databáze, která je s MySQL kompatibilní. Oni mají o tom dost jako hezké papery, jak jsou lepší a tak podobně. Nicméně, kdo si nesfejkuje vlastní měření, jakoby nebyl. To znamená, když potom se budete rozhodovat, tak si to fakt jako zkuste, jestli to vůbec nějaký význam má, nebýt jakoby přímo na MySQLce. Tam mají teď nový 5.7, bohužel ani zatím nenabízejí upgrade vašich dřívějších databází, ale to všechno dodělají. To je právě ta výhoda toho ještě cloudového řešení, a že si tu databázi uděláte tady v té službě RDS a nenainstalujete na EC2. Na EC2 si to budete muset všechno řešit sami, tu instalaci a tak podobně. V tom RDSku to dostáváte jako klikací administraci, administraci toho MySQL ne, ale těch serverů a nastavení replik a tak podobně, to si všechno naklikáte v tom AWS
Verze jsou teda různý a samozřejmě postupně upgradujou a přidávají nový verze. Ty výhody toho RDS je, že vy na jeden klik si uděláte read repliku. Boom, blác, a nemusíte řešit vůbec nějaký konfigurace. Máte automaticky z toho grafy, jaký je replika lag. Všechno tam máte, můžete to samozřejmě monitorovat. Multi-AZ, to je právě jakoby deployment těch RDS takovej, že vy si vytvoříte master a slave běží v jiné availability zone, to je to AZ. A to AWS umí udělat to, že když vám failne ten master, tak automaticky přemapuje tu IP adresu na ten jiný slave, povýší ho na mastera a všechny tam přesune. A to, kdybyste dělali ručně, když vám máte nějaký výpadek, to se to zblázníte, musíte mít IP adresy v konfiguraci své aplikace, že? Nebo do toho ještě strka samozřejmě nějaká jiná řešení, které to detekují. Toto Amazon udělá za vás. Jo, to je ten auto failover, on to přepne a přemapuje recovery. Kliknete si v fulzovkách v administraci, chci to tady z toho času, teď se nám to stalo a byl jsem z toho úplně nadšený. Prostě jsem spustil nebo naprogramoval špatný kód, mohl jsem za to já, ale co, byli jsme na AWS, tak jsme tam klikli a za 2 hodiny to bylo z konkrétní minuty vyboldovaný stav databáze na jiné instanci a mohli jsme řešit nějakou opravu těch dat. Jo, promote read replika, to stejný, máte to i vy, to můžete samozřejmě udělat, když to neřešíte tím multi-AZ a máte to na pár kliků. Jakub Kulhan teď nedávno, krásný tweet, jo. AWS RDS udělal multi-AZ failover MySQL instance během 40 sekund, hodně dobrý, a taky si myslím. Jo. Akorát za toto všechno zaplatíte. RDS a PHP, tak přednáška se jmenuje AWS a PHP, tak co to má společného s PHP? Tady to RDS bude fungovat vždycky stejně, jak je vaše připojení aktuální databázy. Normálně prostě zadáte IP adresu, port, uživatelské jméno a jste připojení. Řešení read a read write, zase pokud máte jako read repliky, tak jste zase řešili, pokud tím způsobem škálujete. Prostě musí to podporovat, buď vy explicitně v kódu ten kód tak psát, že víte, že teď se dáte jenom prostě na read a nezapisujete do té databáze, do který na to umí nějakým způsobem automaticky, že dokud prostě, že se připojí automaticky k read replice, potom z ní pořád čte, a jakmile uděláte jeden write, tak ona to pozná, přepojí se na master a od té doby už všechny dotazy i read jenom běží na tom masteru, dokud to spojení se neukončí, ten skript neskončí. To znamená, s RDS nemáte žádný problém a bude to fungovat docela dost dobře. Tak, AWS a PHP, AWS vám poskytuje nějaký SDKčko, který můžete ty služby konfigurovat i v podstatě spravovat a ovládat všechny, co vám nabízí. Taky poskytuje nějaký CLI rozhraní, tak samozřejmě můžete normálně spouštět exekem nějaký komand, který vám vybuilduje novou instanci. Nebo samozřejmě to můžete klikat na administraci. Pokud chcete s tím PHP, tak si normálně nainkludujete nějakou normální Composer balíček. A tady je zrovna nějaká ukázka z Neonu, když jsem to tweetoval, tak potom si můžete, když to budete potřebovat, taky skopírovat z toho GISTu. Samozřejmě, jestli vytvoříte si nějakou instanci AWS SDK jako službu, předáte nějakou konfiguraci, nastavíte nějakou verzi API, na který má fungovat, region nastavíte, jaký primární region používáte, nemusíte to nastavovat tady, ale protože my máme všechno v jednom regionu, tak nebo s čím potřebujeme pracovat je v jednom regionu, tak to je tady. A potom je taky ten hack, aby tam byl ten správný seznam těch rootovských CA certifikátů. Jo, nebo není to hack, je to normálně využití toho docela bohatého API, co ty služby nabízí, jo, protože to využívá Gazel, ale SDK, tak se to dá tam normálně takhle inipnout. Tak, o dalších službách se teď budu bavit trošku už mý. Jedna z hodně zajímavých a takový buzzword docela je Lambda, což jsem se snažil to jako jednou větou nějak popsat, je nějaký scalable cloud runtime, jo, pro jednorázový skript. To znamená, v čem je výhoda od té EC2? Na tu EC2 máte zaplacenou prostě pořád a pořád běží a neškáluje vám, respektive když škáluje, tak zase škáluje po jednotkách serverů nebo virtuálních serverů. Tady prostě máte jedno běžení skriptu, prostě je totálně manažovaný AWSkem a běží prostě někde u nich na nějakém serveru, kde je v uvozovkách zrovna tu chvíli místo, respektive kde je místo to, co vy jste si vydefinovali, že ten jedno běžení Lambda může vyžadovat. Vy si tam nastavíte, že chcete, aby běžela jenom z 256 MB nebo i z víc, zase podle toho platíte, kolik výkonů potřebujete. Nicméně je to jenom to jedno běžení skriptu. Ty jazyky, který to jako nativně podporuje, je JavaScript, Python, Java, s tím, že vy si jako můžete z toho JavaScriptu spustit normální binární soubor v té Lambdě. Takže už jsem to
teď už prakticky jsem viděl, jak se to dělá s Go, soubor v Go a nepouštěný JavaScript. Podobně. Z PHP tu funkci zavoláte normálně zase, vezmete to SDK, vytvoří se Lambda klient, zavolá se nějaká metoda invoke, dáte tam jméno té funkce, která je definovaná v tom AWSku, tam nahrajete zdrojáky do toho AWSka, to je vaší jedné funkce a on ji potom distribuje na ty servery a pouští a výsledek dostanete normálně z té responsy, jak je contents, můžete si to rozkodovat, je to JSON, že jo, když jdete JavaScriptem pouštění. To je Lambda. Ta výhoda ještě jednou, prostě můžete v jednou chvíli prostě napustit 100 funkcí, že jo, potom celý den nic a platíte jen prostě fakt za ten čas těch 100 funkcí. S3, to je, asi už jste všichni slyšeli o S3, že jo, to je prostě nějaké úložiště, který, jo, Simple Storage Service, který vám umožní mít ty data bokem mimo ty instance EC2, protože ty se jako vypínají, zapínají a není jako radno mít tam uložený data. V těch S3-kách vytváříte nějaké bakety, které se dají třeba chápat jako disky, prostě nějaké jako virtuální oddělení těch dat. Do těch baketů normálně ukládáte soubory na jakoukoliv adresářové cesty, co si vzpomenete, takže adresáře můžete vytvářet. Můžete nastavit nějaké práva pro ty soubory, není to klasické oprávnění, v podstatě se to dělí na read nebo prostě zprávu toho souboru. Ty soubory můžete vystavit přes URL z té S3-ky, ale tam to nejde moc jakoby řídit, to vystavení přes URL, můžete prostě je to veřejná URL, když v ní máte hash té URL, tak dobře, jako pravděpodobně, že vám na to asi nikdo nepřijde, na druhou stranu, když vám líkne prostě ten hash, to už ten soubor je veřejný a není to prostě zabezpečení nějakým HTTP out nebo něčím takovým dalším, to není. Můžete to nějak časově omezit tu URL, že prostě ten soubor zveřejníte teď jako na půl hodiny a on bude přes tu URL dostupný. Bucket name je sdílený pro všechny uživatele, protože ten bucket name se potom projevuje v té URL, která přesně jako AWS doménu. Zajímavý je, AWS má v podstatě na všem nějaký limity, občas o nich nevíte, občas na ně přijdete, občas pozdě. Vy ty limity můžete zažádat, aby vám je zvýšilo. My jsme teď zjistili, že je tam limit na bucket je 100. Jo, tak občas je dobrý zase to pamatovat, že s tím AWSkem zase tak nekonečně naškálujete, respektive budete si muset počkat na nějaké schválení vašeho požadavku. S3 PHP, tady je nahrání souboru do S3, zase z toho SDK vytvoříme jako instanci S3 klienta, dám jméno bucketu, jméno souboru, body je normálně obsah toho souboru, nastavím tam nějaký ty práva, content type, volitelně, pošlu to, přečtu si výslednou URL, nic složitýho, stažení objektu v podstatě úplně to, nebo z toho souboru, jo, samozřejmě, když to nemáte přístupný přes URL, tak to pořád přes SDK můžete stáhnout, je to úplně stejně, get object, dáte tam name, bucket name a máte soubor v PHP. SES, Simple Email Service, další služba, teď docela asi i aktuální, než jste chtěli Mandrill, tak, nebo free tier Mandrill, je to normální služba na odesílání mailů. Normálně se k tomu připojíte přes SMTP, to znamená pro PHP a net aplikace to není žádná komplikace. Vy si musíte zažádat na začátku nějaký limit, abyste mohli vůbec měli odesílat, to znamená to jako tipný, tu EC2 si jako se stavíte v podstatě hned, ale abyste odesílali maily, tak musíte poslat request, zaklikat, že souhlasíte s podmínkama, že ten e-mail sbíráte poctivě, neposíláte spamy a tady ty věci, až vám to schválí, tak potom můžete prostě posílat ten počet e-mailů tisícovek za den, co vám schválili a co vy si naklikáte, že chcete. Těžko říct, co je jako reálný číslo a co není reálný číslo, a zatím to vždycky nám prošlo. Nějaká oficiální ceníková cena je 0,10 nebo 10 centů za tisícovku mailů, s tím, že FAV se platí úplně za všechno, to znamená, vy budete ještě platit za objem přenesený dat v těch e-mailech, to znamená, když to budou transakční e-maily, tak to nebude mít vliv na tu cenu v podstatě žádný, ale v chvíli, kdy začne posílat 10-megový přílohy v každý mailu, tak se to na té výsledné ceně projeví a rozhodně to nebude takhle málo. SNS, Simple Notification Service, je to taková servisa, pomocí které můžete docela jednoduše poslat zprávu třeba na všechny typy mobilních platform, ty push notifikace. To znamená, pošlete to jak na Apple, na Google, na Android, tak to pošlete i na Windows, oni to všechno sobě integrují. A nebo na to můžete napojit třeba ještě svoji frontu, že to pošlete sem, odsud se to pošle třeba do dvou front. Použití je zase strašně jednoduchý, vytvoříte klienta SNS, se voláte metodu publish, dáte tam nějaký data, tady ten formát, to dvojitý enkodování je způsobený tím, že to právě jde ještě potom do té fronty.
Kdyby to šlo na ty mobilní klienty, tak samozřejmě musíte ještě uvést nějaký jako další data, jo, třeba na který klienty se to má poslat a podobně. Topic RN je právě nějaký identifikátor toho vašeho topiku, ve kterým publikujete tu message. Je to ta fronta, o které jsem teď mluvil, Simple Queue Service, je to náhrada toho Herbitu. Otázka je říct si plnohodnotná, možná úplně ne, protože to je opravdu simple, to zase jako simple tam jako něco znamená. Tady máte nějaké jako nastavení, co tam můžete jako definovat, víc z toho v podstatě moc nejde. Invisibility timeout, to je, když si ten nějaký broker vezme tu message, tak jako dlouho prostě, aniž by dal o tom vědět, jestli zpracoval nebo nespracoval, jak dlouho jako nebude předána nikomu jinému. Retention period, kolik dnů v té frontě vydrží, aniž by se s ní něco stalo. Delivery delay, vy můžete zpomalit doručení té zprávy, že SNS vám pošle, ale v té frontě se objeví třeba až za 20 sekund, protože z jakého důvodu to chcete zpracovat prostě až za chvíli. Receipt message wait time, to je docela dobrá volba. Vy, když máte nějaký ten supervisorovaný task, který prostě vám zpracovává tu frontu, tak pořád dokola, tak když mu nedojde žádná message, tak by asi neměl hned jako skončit, protože ten supervisor taky řekne jako exited to quickly, jo. Takže dáváte nějaký PHP slip, ovšem vy ten script můžete podržet, nebo ten request se podrží automaticky pomocí toho SQS, maximálně 20 sekund, ale znamená to, že pokud během 20 sekund přijde jakákoliv zpráva, tak automaticky ten broker začíná tu zprávu zpracovat dál a nečeká, PHP byste vždycky potom čekali plných 20 sekund. Redrive policy, když se to nepodaří zpracovat třeba 6x, tak si nastavíte, že to má prostě hodit tu message do jiné fronty. To je SQS a PHP. Pořád bledě modrým to stejný, vytvořím si klienta, zavolám jednu metodu, předám nějakou QRL, která identifikuje tu jednu frontu, dám tam maximální počet message, můžu si jich vytáhnout třeba 10 za raz. A potom si to nějak rozkoduju ty data a pracuji na těma datama. Můžu samozřejmě do SQS posílat message přímo, nemusím k tomu nutně využívat SNS, jo? Notification Service, to je jenom náš use case, že jsme se tak rozhodli. Tak, už to je skoro všechno, teď projdu jenom tak nějak letmo ty zbylý servisy, ne úplně všechny. Takže jsme si řekli EC2, prostě to je to jádro těch aplikací na AWSku, tam běží ten kód. EC2 Container Services, to je nějaký způsob řešení od Amazonu, když máte prostě kontejnerizovanou aplikaci, tak máte prostě několik instancí EC2 a on nějak distribuje ty kontejnery na ty jednotlivé EC2, tudíž je jako vytížíte celkem optimálně, než když prostě jenom ta vaše aplikace vám je přímo definovaně běží na nějaké EC2. Zřejmě od okruhu ty řešení jako k tomu a podobně budou lepší. My teprve na to přecházíme, tak o tom úplně tolik nevím, abych vám řekl nějakou zkušenost. Lambda, o té jsem mluvil, S3, o tom jsem taky mluvil, CloudFront je CDNko v podstatě, takže potřebujete CDNko po celém světě, tak si ho samozřejmě v AWSku naklikáte taky. To jsou nějaký další potom file systémové věci, ten Glacier, ten je v podstatě levnější, S3, jestli se nepletu, jo. Ten je takový větší archivovací ukládání souborů, znamená, to oni v vozovkách vezmou na pásku, odvezou a když vy to chcete vytáhnout, tak buď nemůžete, anebo vás to víc stojí. Potom database, tam máme to RDS, DynamoDB je normální, DynamoDB je databáze, Elastic, tam píšou in-memory cache, tak to je právě ten memcache a Redis, obě můžete použít, obě můžete zase škálovat, prostě máte málo paměti na Redisu, přidáte instance a ono se to všechno tváří za jednou IP adresou, prostě naškálovaný nějaký klaster, samozřejmě můžete přistupovat i na ty jednotlivé instance. Co tam máme dál? VPC, to je nějaký Virtual Private Cloud, tam si můžete definovat jaký vlastně fakt virtuální routování v nějakým soukromým cloudu, nikdo se vám do něj nedostane, vystavíte jenom jednu IP adresu, jeden port, něco takového. Route 53, to je normální DNSko nebo správa domén, nastavit tam můžete toho víc v podstatě než kdekoliv jinde. Strašně se mi to líbí, už jsem tam si tam něco díval, tak se aplikál. Kdyby takový jako UI bylo všude jinde, tak jsem šťastný. Dál, tady je další obrovský záplavy služeb. SNS je tady mezi mobile services, vidíte, že jich tam ještě mnohem víc. V tom application services je ten e-mail, fronta, potom jsou tam API Gateway. API Gateway je taková služba na rozhraní, která vám umožní vytvořit vlastní APIčko, prostě nějaký vlastní URL endpointy. Vy třeba přes to API Gateway můžete spustit přes tu URL nějakou funkci v Lambdě.
a ta Lambda vrátí nějaký data, vy zase přes to API Gateway pošlete pryč. Na Lambda se nemusí spouštět jenom nějakým vaším SDK voláním, ale právě využijete zase další službu, všechno to dává jako smysl takhle jako jeden celek. Potom jsou to nějaký nástroje pro vývojáře. CloudWatch to je nějaký pokus o monitoring. Nechci to úplně zlehčovat, ale je to taky spíš simple, nebo není to tak dobrý jako třeba New Relic. Na druhou stranu s New Relicem byste se asi moc nedoplatili, protože oni, že když máte ty hodně instancí, což je prostě základ cloudu, tak tam je už jako dražší ty verze, než když máte jeden server. Ještě Identity Access Management, prostě ke každý blbosti v AWSku můžete nastavit nějaký speciální druhý oprávnění, kdo co může, kdo co nemůže, vytvořit si nějaký vlastní identity, jak jste viděli v tom Neonu, že se něco konfiguruje, tak tam přesně můžete jakoby toho usera nebo nějaký ty klíče jako definovat, k čemu oni můžou přistoupit, co oni přesně můžou udělat. To všechno je tady i ve zprávě uživatelů. Certificate Manager, jasný, máte desítky serverů, tak potřebujete nějak manažovat prostě vaše SSL certifikáty. A poslední nově, tak podle mě tak krok, je Elasticsearch Service, ten normální už klasický Elasticsearch, akorát je zařazený pod Analytics, což úplně ne všichni možná používám jen Analytics, ale jestli se nepletu, tak ještě není moc aktualizovaný, že to je nějaký pod dvojkový, jo? Dneska už máme snad pětkový Elasticsearch, jak to teď začne všechno nově číslovat. Tak to je určitý aspekt taky prostě té služby, když to není, když necháte manažovat, že prostě máte ty verze, co vám poskytují. Cena, vše je spoplatněný, opravdu vše. Každá blbost má prostě nadefinovaný, kolik stojí, samozřejmě to prostě číslo 0, potom je 8.0 a potom máte nějaký číslo a na první pohled si říkáte, mě nebude vůbec nic stát, ale potom, když se dostanete nějaký jako reální prostě objemy těch dat a uvědomíte se, že se platí opravdu za každou blbost, to znamená, neplatíte za tu EC2, kterou jste si našli v ceníku, že vás bude stát 4,5 tisíce, ale platíte i za přenos dat, platíte za správu DNSka, platíte čistě teoreticky za službu třeba Elastic IP, protože můžete mít nějaký jako fixní IP, jo? Elastic IP znamená, že máte jednu stálou IP adresu k tomu serveru přiřazenou, tak najednou se ty jako věci začínají sčítat a ta cena není úplně jako triviální. Většina služeb má nějaký free tier, buď je časově omezený nebo množstevně omezený, takže když se třeba dneska zaregistrujete na AWSko, tak dostanete nějakou kreditovou instanci, ne to úplně nejmenší, ale nějakou mikro, která má 1 GB RAM na ruk zdarma, jo? Takže můžete zkoušet. Jo, v té ceně potom tady je odkaz na kalkulátor, tam si můžete to zkusit jako naklikat a zjistit tak jako cirka, kolik by vás to mohlo jít. Už se nám stalo, že jsem něco počítal složitě a nakonec ta cena je 8x vyšší. No. Odkaz na AWS SDK, doporučuji sledovat Petra Soukupa, ten o tom docela dost tweetuje. Je to takový jako, že můžete sledovat oficiální účet a tam každý den valí 10 tweetů, co je novýho, on tam jednou za týden tweete něco novýho z AWS nebo vlastní zkušenost, tak určitě se dozvíte asi líp vybrané informace. Jo, děkuji za pozornost, děláme reklamu Nextras a kdybyste se chtěli něco zeptat, ptejte se teď nebo na pivě nebo kdekoliv jinde. Dík. Můžu se zeptat rovnou. Mohl bys nám nějak přiblížit, jak velký Tripomatic je, co se týká serverů nebo uživatelů a kolik peněz za celý AWS vzhledem k tomu zaplatíte? Tak, co se týká serverů, tak si dobře pamatuju, klikám vždycky jako show 27 running instances, jako v EC2. Myslím, to se nepoučíte RDSka, máme dělit repliky. Nicméně ty čísla, co teď říkám, to jsou jako takový jako těžko říct, protože my si třeba navolíme jako méně výkonné instance, jo? Tam je prostě od nějakých mini až po X-large, 8X-large, to znamená to číslo ti stejně toho jako úplně moc neřekne. Co to bylo naše, kolik platíme, to úplně nevím, jestli můžu říkat a ani nevím, jestli vím přesně číslo. Kolik? $1000 platíme řádově? Měsíčně nebo ročně? Měsíčně. $1000 znamená 30 tisíc měsíčně a víc. Tak to chápu. Jo. Český korun, ano, 30 a víc. A ještě, jo, tak to ještě možná tomu pricingu, no prostě smysl to dává, když máte úplně něco malýho, tak to se vám fakt jako neprojeví a vyjde vás to levní, než sáhnět si kvůli tomu nějakou vlastní virtual jako server nebo tak podobně. Myslím, ten Petr, že někde psal, nebo nevím, jak to bylo moc,
jako vtip nebo tak, ale říkal, no tak článek si nahraju do S3 v Markdownu, S3 mě vygeneruje event, který spustí Lambdu, Lambda to překonvertuje do HTML, už je to zpětně do S3 a přes API Gateway z toho budu mít blok. Jo? A tady prostě to nás nebude stát skoro nic. Ten objem prostě na to je úplně nic. Jo? Stejně tak nějaká záloha, když si do toho budete zhrnout, já nevím, zálohu serveru, tak to bude docela lepší. Pro normální web, který má prostě jeden server, jak tam na začátku jsem říkal, jako mám tu jednu EC2, na to si dám všechno. To se asi jako nevyplatí. Na druhou stranu, když jste celosvětový projekt, potřebujete mít nějakou dostupnost, potřebujete nějakým způsobem škálovat, tak to už začíná být reálnější. Věděl bys to porovnat s nějakými jinými službami? Nebo s nějakými cloudovými? Ne. Třeba se, že... S čím? S Azure. Ne, tak s Azure právě vůbec ne. Už jsem viděl nějaký ty český cloudový, ty mě přišly takový víc jako, ne že bych je používal, ale spíš jsem byl u toho, když se používali, takže byly takový třeba, že jsi mohl tak až takovým sliderem jako posouvat, kolik RAM chceš a tak. Tady máš spíš tak jako předefinované hodnoty a třeba to mění typu instance není úplně triviální, jsou tam nějaké podmínky, jo, ve chvíli, kdy máš v té instanci SSDčka, chceš víc SSDček, tak oni ti prostě nevygenerují víc SSDček. Jo. Netváří se, že jsou úplně nějaký cloud, který běží fakt v mráčkách, ale prostě máš virtuální server a to nete, jo, možná důležitá informace, může normálně zapisovat na lokální disk, jo. Není třeba řešit jako některých jiných tady nějakých cloudových řešení, jako že je jenom read-only a musí si přegenerovat tempy a musí si přegenerovat laté šablony, když se to pushuje a deployuje. Ale víc bohužel nevím. Jak tam je vyřešený to, že jim vypadne datacentrum? No, datacentrum je jako nevypadný. Jenom zopakuju otázku, ať je to do kamery. Ano, pardon. Jak je vyřešený, že jim vypadne datacentrum? No, datacentrum jim asi dost pravděpodobně fakt jako nevypadne. Oni říkají, že se jim může stát, že jim vypadne právě ta jedna availability zóna. A právě proto ty bys měl si jakoby v rámci toho jednoho regionu dát servery do více availability zón. Když se tam naklikává RDSka, tak dokonce jako natvrdo ti tam píšou, chceš si zapnout jako vývojářskou RDSku, anebo si zapnout multi-availability zónovou RDSku. My třeba nepoužíváme multi-availability zónovou RDSku, to znamená, když nám tam vypadne availability zóna, tak opravdu budeme jako v háji. A co jsem se ptal, tak v podstatě to bylo jako jednou za celou historii tripomatiku by se to asi hodilo. Ale ta cena je potom násobně vyšší samozřejmě, to tu bezpečnost. No. Ale ty availability zóny jsou nějakým způsobem taky jako dost oddělený a jako je to oficiální stanovisko tady k tomu používat availability zóny pro vyšší bezpečnost. Co je to jeden barák, tak nejsou, že? Ale já si myslím, že to není jeden barák. To určitě jako nebude. Z těch rozměrech AWSka jako ne. Spíš mě zajímalo, jestli je nějaký rozdíl, nebo jestli máte změřeno třeba latence nebo něco podobného, Irsko, Amerika, ty jednotlivý jakoby baráky v podstatě. Mezi těma jednotlivými datacentrama. No spíš jde o to, že třeba když bych si vytvořil v Irsku jakoby instanci a teďka bych najednou zjistil, že mám mnohem víc Američanů jakoby zákazníků, tak jestli to přesunovat, nebo jestli prostě to Irsku... No ten přesun je jako čistě tady strašně jako jednoduchý. Změření to nemáme, jo, ale tady v tomto řešení, jako co vybuildu novou instanci najednou v jiném regionu, a mám buď připravený obraz toho systému, zdrojový kódy musí mít třeba nějaký build nahraný v S3, tam už je jedno, jestli se stahuje z Evropy ten build a ten server se jako builduje. Ve chvíli, kdy jsem na to připravený, na to škálování, tak mě to vůbec zrovna nic nestojí, že v Americe najednou mám vyšší trafik. Jo? Jaký je přesně latence, to nevím, samozřejmě běží to normálně přes internet. My používáme teda pro dostupnost nějakých našich jako vozovkách statických API, nějaký cloud CDNka, který jakoby cashujou za nás nějaký API, který je statický a nemá uživatelský data jinde na světě, protože právě všechno AWSko máme v jednom regionu, nemáme to po více AWSkých regionech. Jenom co se toho týká, tak právě ten ty Spojené státy jsou 400 milisekund víc oproti Frankfurtu nebo Irsku. Ano, to nás pochopíme. Tady se snad tu testoval. Díky. Dobře, ještě nějaký dotaz? Já bych se zeptal, jak škálujete? Zapnete jednu mašinu, zkoušíte, jaký má výkon, když máte špičku, tak zapnete další, jestli nebo silnější, pak zase vypnete, nebo...
Škálovat se dá buď manuálně, že to uděláš ty, že prostě přijdeš, že vidíš, že tady mám jako server docela vytížený a žere nám to třeba kredity, tak dáš prostě, máš tam nějakou škálovací skupinu, tak řekneš, ta škálovací skupina nemá mít 3 servery, má 4, nebo to můžeš nastavit na automatiku, zase přes nějaký ten CloudWatch a propojit, kdykoliv tady stoupne výkon na něco, tak prostě začne ten systém škálovat sám. Různých metod, my jsme jednu dobu pouštěli automaticky další stroj, teď už myslím, že se nepouští, že? Jsem viděl, že už se nepouští. Teď nevím, jestli tě zajímá ta teorie nebo spíš ta praxe. My jsme škálovali prostě, že odpoledne se pouštělo víc, o stroj navíc, protože prostě byl vyšší trafik. Tak jestli už nejsou žádné otázky, tak já poděkuju Hrachovi, díky. Díky.